Moje průměrná ranní váha za poslední týden je 101,9, takže se zdá, že už to zase klesá, tak jako má od zítra klesnout teplota. Jupí, já se hrozně těším, až se ochladí, protože tohle léto je fakt nekonečné. A když jsem ještě u té váhy, tak jsem chtěla říct, že mi to teď docela skočilo dolů, ke 101 kilům, ale teďka o víkendu jsme byli na návštěvě a celkově více teďka přes víkend mlsám, takže se to zase zprůměrovalo k těm 102 kilům. Každopádně věřím, že už snad přibírat nebudu, teď i plánuju jít na procházku, takže v tomhle je to taky lepší s tím pohybem a už to prostě snad bude jenom lepší, tak uvidíme. A ještě možná, co jsem chtěla zmínit, v tomhletom videu zase nemám samozřejmě paměť, takže to bude jenom hodně stručné. Teďka přes týden jsem zažila jedno skvělé setkání, které mě zase nakoplo k tomu aktivismu, k tomu, abych už konečně začala. A bylo to setkání s Redinou Ahmedovou a Lindou Bartošovou. V rámci hitheatové kampaně projektu Moje tělo je moje a jednou z odměn bylo právě setkání se zakladatelkou tohoto projektu Redinou Ahmedovou a Lindou Bartošovou, kterou jsem znala z televize, ale nevěděla jsem, že má podcast s názvem Krása, na ten se těším, dejte když tak vědět, jestli jste ten podcast slyšeli. Já si to rozhodně pustím co nejdříve a fakt to bylo úžasné v tom, že jsem se sešla s podobně smýšlejícíma lidma a i když každá z nás se zaměřuje třeba na trochu něco jiného, tak to propojení tam je opravdu velké a mě to tak zase nakoplo k tomu, abych to konečně rozjela s tím aktivismem, ale vážně jako přípravu dělám, tomu se věnuju, ale měla bych to fakt vykopnout co nejdříve, to je pravda. No a do toho vlastně tam byly ještě další dvě ženy, obě pro mě taky byly inspirativní, jedna zpívá s kapelou, a druhá se jmenuje Lenka Králová, kterou já jsem neznala, je to ostuda, ale neznala jsem ji, je to aktivistka za práva transgender lidí. Nejenom, že to setkání bylo příjemné a inspirativní, zároveň jsem si jim rozšířila obzory, teď vážně nemám přehled a jsem ráda, že jsem takto přišla třeba na ten podcast Krása nebo i na zmíněnou aktivistku Lenku Královou. Fakt mě to míjí teďka všechno a mrzí mě to. Asi se nebudu snažit o to, abych měla nějaký přehled o dění ve světě, ale spíš se zaměřím fakt na ty svoje témata a témata tomu blízké. Takže doufám, že už se brzy do toho dostanu. Chtěla jsem vám o tom setkání říct i proto, abyste věděli, že jsem si to s tím fet aktivismem nerozmyslela a i když to není vidět, stále dělám krůčky pro to, abych to pořádně rozjela, i když bych mohla dělat pro to víc, tak bohužel dělám, co můžu v tuto chvíli a jsem fakt ráda, že jsem ten projekt Moje tělo je moje podpořila, budu ho dál podporovat a to setkání bylo boží. Tak ahoj!